Kde jsi? Co ještě chceš? Ty šmejde! Monsieur, qu'est-ce qui vous arrive? Qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il fait? Malou, Oh mon Dieu! Jak mám metz? Il est mort? Jaký metz? Il est mort ou quoi? Appelez un médecin. Quelque chose, vite, s'il vous plaît. Co jsi to udělala? Já tě zabiju! No, hlavně Zabiju! souklidni! Uklidni se! Souro, Postiž, špinavá! srabe! Podělanej! Post! Souro! Nedělej! Souro! Nedělej! Pustě! Tak. Oh là là, quelle catastrophe! Il faut appeler le médecin. Il vit encore. Merci, hein. Immédiatement. Teď si dělejte. Tak. Oj. Nešiko, To je dobrý. mi děláte na schvál. Pozor, jste v pořádku? Co tam děláte? To on přece neumí. On potřebuje páníčka. Danuško, bez pana Milana nám bude líp. Nebude. Ne, jau! Nebude mi líp. Já ho potřebuju. Jau! Já ho chci. Já ho chci, já mám na něj právo, jenom já. Slez. Já už víckrát neřeknu, co si myslím, sundej mě. Danuško, nenechávej mě tu, sundej mě! Sundej mě! A proto všem ženám od příštího měsíce zkracuju pracovní dobu o půl hodiny. Při zachování stejného platu. Já to tušil. Chci být ženou. Já chci být taky ženou. Bravo! Náš pan ředitel je zásadový, a pevný a tvrdý. Dokáže být ale jemný. Promiňte, prosím. Evičko, jste v pořádku? Ahoj. Promiň. Evičko, tak vstaňte, tak co se tady válíte? Ne. Vy děláte schválně. Tam taky ne. Markéto? Co to děláš? Ne. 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 On nám chtěl utíct, maminko. Hodná. Chytrá holčička, chytrá. Celá maminka. Chytrá. Taky, co se děje? Taky, proč nelezeš?